Good. Dobro večer, publika. Dobro večer, žiri. Dobro večer, kako ste? Dobar? Za sad dobro sam. Ako se volate? Slaviša Pajkić, Biba Struja. I odakle? Slaviša Pajkić. Iz Srbije dolazim. Prišao iz Srpska. Čo ste prišli urobiť? Što budete radit? Ja imam talenat što nema niko. Kati? Ja mogu da uhvatim struju i da ostanem živ. Je to nebezpečné? Sigurno. Ja sam uvek raspoložen i hvala vam što sam večeras sa vama ovde. Je to bezpečné a že nám ďakuje, že tu môže byť. OK, pódium je vaše. Hvala. Molím. Toto vyzerá ako taký generátor od Nikolu Teslu. Čo je toto, tento generátor? Taký nejaký, trafo. Čo to je? No to je svážečka. Trafo na 200 000 V. Sme v bezpečí? Inak by to nedelal. Vy ste dobrá. Vy ho znáte už? To je môj soused. Jak to, že to drží? Počkaj. Iron Man. Neblázni. Samo deca, nemojte da probate ovo, ja imam taj talent i samo ja. Deti, to neskúšite, nikto to neskúšite, jenom on má ten talent. Preto je tu? Lebo keby takto skrátil tie, tak by to malo kopnúť, nie? Po správnosti. Keď dám dva klince do zástrčky... Áno, no, áno. Ja som dala jeden a stačilo to. Ja sa razlikujem od vás. Razlikujem sa od vás a obyčných ľudí, što sa ja neznojím. On sa nepotí. Je dobrý izolátor. Šmaria. A cíti to? On necíti nic. Pošto je struja, pošto sú moje ruke suve, zato mogu da uhvatim struju. Ali u ustima ima vlage, pa dokazujem i suprotno. Ruky má suchý, takže ale v puse, že má trochu vláhy, tak proto to pekuže probíjí, no. Ja som najbrží roštiľ. Nejrychlejší grill. Je, javo? Vajíčko. Chodí vám vařit, soused? On bydlí v Srbsku a já momentálně v Česku, takže nedaleko od sebe. Jde vám a pozri, jde to. Já nemám takhle rychlou rychlovarnou konvici doma. Kubo, nechceš to vyzkoušet? Ne, já bych dostal pecku. Ne, to se nedá, to prostě se nedá. 2 minuty? A bude natvrdo. No tak elektrika, víš, akože veľa elektriky, tak... Ne, nebude, akože to necíti. Mám jajko skúsiť. Môže. Je natvrdo. Proč ja to vařím blbec tak mnoho? No vidíš? Lebo nestojíš u toho. Tak to se mi ráno smrskne na půlku. Je natvrdo. Ako neka žena kući nema struju, neka me zove. Už nejaká žena nebude mít doma elektriku, tak ho má zavolat. OK, sada malo. Ovde imamo 200 000 V. Tady je 200 000 V? Nemoj da se uplašit. Že se nemáte leknout. To se lehko řekne. Tomu hovorky, proti mne sedí.
fuori. Sono scocciati i cuori di bollo. No što, co se nám děje? My jsme nic nesločili. Zionizoval kruhu úplně. Cítíš? Ale teraz bylo cítit tu elektriku. Tražím jednoho asistenta. Po burke. Asistenta. A... Ako si muško, dođi. Jestli si chlap, tak přijď. No dobro, dobro. Neboj, chceš ještě něco říct? Mám napsat nějakou zprávu domů? Jsi vodivý? Až ta mám radit. Pevně to držet. Fest? A teď jsem tam, že tam je to železo. Neboj! Poslouchaj ho. Kubo, nerob jsem... to! Nerob to, Kubo. Kubo. A nehybejte s tím. Maria. Nechci to! Pane, jde. Pane, mohu dát jednu glávu. Pane, může, bre. Pane, mohu dát jednu glávu. Teraz mě znovu. Nejde, nejde. Já jsem se ho dotkla hlavy, ale on mě předtím říkal, že se nemám dotknout hlavy. No právě. To zasví, já jsem dost mě to... Ale prosím, že jsem vás nechcel zavědět. Ježišmarja. Da li dozvoljavate jedan mali experiment sa vama? A už jsem byl. Všichni dohromady. Vždycky zachytíme za ruky, ano. Co se stalo? Ježišský výboj. Co to ještě? Ne, nechci. Ne. Ale ty jsi, ježišmarja. To je bylo málo. To bylo málo, to bylo dobré. Otázka je, věří nám to publikum? Počkejte, musíte nám věřit, to bylo... Počkejte, spojte si všichni ruce, není problém. To byl experiment. Já jsem úplně... Nabitá. Totálně. Otrasené. Wow. Amazing. Super. Keď na budúce vypadne generátor a vypadne v Rusovciach elektrika, Slaviša, vy ste na začiatku môjho zoznamu. Je to vynikající, já jsem rybář, ale nejlíp se chytají ryby elektrickým proudem, tak bychom mohli bychom chodit spolu na Plitvici, to je kousek. Absolutní ano. Ano. Dala. Ano. Čtyřikrát ano, postupujete ďalej, Slaviša. Hvala vám. Děkuji. Jste živej, já vám nebudu podávat ruku. A jak držím, takto? No ano, své ruky. Pojď, prosím. Ano. Brnění taky, že? Wow, fakt to bylo dobré. Jsem ráda, že jsem to vyzkoušela.